pokud pro 14 milionů, nebo kolik nás je obyvatel, začíná pršet, je to ideální. Rychlost větru neznáma. Vadí v klidu. To jsou kroupy. Rozeber tomu křídla, opatrně to tam dávej! Ano, opatrně, opatrně! Dělej! A co kufr vysílačka, to co? Opatrně to zavírej! Ano! Laďo, to byl blázinec, co ty vole? To je vítání, vole! To je ádrož! A všichni utíkají! A vydržel, byl jsem poslední vlastní nolité na konce. To je pravda. Jsem vodec. Vlastně hlavní kuba. Velekuc. A honem pryč. A Tladí, jak se ti lítalo? Dobře, úžasně, na fajtla to ještě nebylo, ale příště to dotáhnu, mohl bych navštívit už i Izrael, no.